To nebylo slyšet všude. Znovu zopakuji to, co jsem říkal. Město. No. Město jako takové vlastní dvě ubytovací zařízení, Koldinova a Zahradní ulice. Má je 15, možná 20 let se stále stejnou kapacitou. A v žádném případě, to podotýkám a zdůrazňuji, nebyly schváleny ani žádné prostředky, ani žádné kroky nebyly udělány k tomu, abychom jejich kapacitu rozšiřovali. Ta jejich kapacita na to, abychom obsloužili místní obyvatelstvo, které se dostane do nějaké sociální tíže, to bohatě stačí a žádné další nepotřebujeme. Tak proč další? Proč staví další, když nepotřebuje? Já mluvím o tom, že město žádné takové kapacity nestaví a na to, koho si ubytuje do svých ubytoven, si rozhoduje skutečně samo. A pak je tu druhá věc, a říkal jsem to před malou chvílí, čili budu se opět opakovat. Jsou to soukromé ubytovny, které vznikly mnohdy z těch podnikových, které mají platné kolaudační rozhodnutí, jako například ubytovna v Lubech nebo na kraji Lub. A o tom, kdo bude v těchto ubytovnách bydlet, tak nerozhoduje ani neschvaluje to město, vedení nebo kdokoliv jiný. Tam je potíž jedna, a to je ta, že tyto dávky, které jsou za ubytování vypláceny, nejsou vypláceny ani z městského úřadu, dneska jdou přes úřad práce. A pokud se ptáte, kdo by toto měl kontrolovat, já říkám jednoznačně, že ten, kdo tyto dávky vyplácí, by měl také vědět, kdo mu za dávky v určité ubytovně bydlí. To je jednoznačné. Prosím? Jasný, oni si máme internetový stránky. Prosím?